tentokrát se to Ethanovi sype hned od začátku. Koho potká, ten zakuká. Rád tě zase vidím, Ethane. No? A nelepší se to. Nezastavíš to. Jako Dicinky je za 5:12 do konce světa. Až vyprší čas, tak Ethan Hunt ztratí všechno. Zrníčko. A všechny. Slepičky. Na kterých mu záleželo. Adrenalinová šleha. Mission Impossible. Fallout. V neděli večír.